Ahoj, já bych rád vám sem nesl pohled kodéra React. V podstatě i dneska na té návštěvnosti tady je vidět, že zájem o React je dost veliký, protože myslím si, že jsme tady trhli asi rekord. A já jsem se tady vyjel graf z Google Trendu. Je vidět, že za poslední rok a půl, nebo od začátku roku 2014, je výraz React.js hledaný víc a víc. Je tady osminásobný nárůst. Začátkem roku to zrostlo rapidně a dá se říct, že tenhle trend nepřestává a neustále je o něj větší a větší zájem. Když my se zajímáme o nějaký trendy, tak většinou tady ty věci dost rezonují na Twitteru. Já jsem se podíval na Twitter a tady náhodou jsem tam vyjel nějaký dva chlapíky. V podstatě oba píší o tom, jak jsou zblázněný, zamilovaný do Reactu. To jsem ještě nevěděl, že v podstatě Robin bude pak vykládat o tom, o Reactu, když odezní zamilovanost, tak možná na to pak naváže. Původně já jsem měl být první řečník. Mám tady pak další slide, nějaká slečna. Zase naopak hovoří o tom, že by si v Reactu renderovala pizzu. Myslel jsem, že by nám to mohlo objasnit David, ale bohužel třeba někdy příště. A jak strukturovat JavaScriptové aplikace? V podstatě my, když se rozhodneme jako z pohledu kodéra strukturovat JavaScriptové aplikace, tak pro mě je podstatné to, abych docílil s co nejmenším úsilím co největšího výsledku. Pěkný animace, lehce stravitelný kód. No a pak, když chvilku hledám, tak mám tady nějaký několik frameworků, které jsou teďka aktuální. Není tam React, ten mám zařazený trošku jako zvlášť. Když hledám trošku víc, zjistíme, že se nabízí mnohem víc možností, které můžeme využít. Některý z nich už jsou teda spíš na ústupu. Já jsem to tady dal například toho, že v podstatě je z čeho vybírat. A hlavně, když se na to podíváme, tak každý ten JavaScriptový framework dělí přístup na tři části. Mám nějakou modelovou vrstvu, vrstvu pohledu. A tady ty frameworky, ty mají společný to, že v podstatě všichni zanáší do toho tu modelovou vrstvu, která poskytuje jakési API na to, jak my zpracováváme data, jak my data čteme, jak je zapisujeme a potom v podstatě jak s těma pracujeme. Jenže pro mě jako pro kodéra je podstatná spíš ta vrstva pohledová a pro mě je důležitý, abych já vytvořil to geniální UI, se kterým bude klient spokojený. Plný zajímavých animací, aby to splňovalo to, co mi designéři navrhli a tak dál. A tady mám definici Facebook Reactu, je to přímo z webu. Facebook React je knihovna pro tvorbu uživatelských rozhraní. V podstatě ve Facebooku si byli vědomí toho, že jakýkoliv framework, který byl v té době dostupný, tak je dost složitý. A oni se snažili zjednodušit veškerý přístup a přišli s takovým unikátním přístupem a to, že data putují pouze jedním směrem. My se nestaráme o to, jak ty data zpátky ukládáme do aplikace a jak je tam zapisujeme. V podstatě my definujeme jakýsi předpis a na začátku máme výchozí data nebo prostě můžeme mít nějaký změny ze serveru nebo vstupy uživatele a jediné, co my prostě uděláme, že my vezmeme ten předpis v aplikaci a vypíšeme výsledek. Když přijdou nová data, tak my v podstatě ten stejný předpis znovu vezmeme a vykreslíme nový výsledek. Jenže pak je tady jedna věc a to je tohle. To je DOM. A DOM je objektový zápis vlastně toho výstupu, který vidíme na webu. A je to strašně složitá záležitost, která v podstatě veškerá manipulace s ní je náročná a drahá. A
Dom sám o sobě nutí k tomu, že my přímo do kódu ukládáme jakékoliv stavy. A to může vést k několika problémům. V podstatě můžeme si to představit na tom, že my třeba ukládáme do kódu, máme třeba nějaký menu, a když menu rozbalíme, tak tam uložíme třídu open, se kterou pak zpětně zase pracujeme. V Reactu, já to pak ještě zmíním, tam s tím pracují trošku jinak. Druhá věc, ke které dom vlastně svádí, je to, že v podstatě, nebo to není věc, ke který by sváděl, ale je to takový neduch, že v podstatě my například, když máme formulářový políčko a napíšeme tam do toho nějaký údaje, tak podruhý, když překreslíme ten výsledek, tak my o ty údaje přijdeme. A tady toho si byli taky vědomí, že to je docela problém a ve Facebooku to vyřešili. V první řadě přišli s tím, že zavedli virtuální dom, což je jakási odlehčená verze toho velkého domu a tu drží v paměti a s tou se pak snáze pracuje. A já jsem tam již zmínil, že my definujeme jakýsi předpis, jak vypisovat ten výsledek a tady mám takový schémátko toho, že my máme na vstupu nějaký data, vypíšeme první výsledek, potom přijdou nový data, například se něco změní na serveru a v podstatě ten výsledek by se měl změnit. A React přichází s tím, že provede jakýsi div, zjistí, jaký jsou minimální změny a pouze ty minimální změny nám na webu upraví. Tady mám ukázku z aplikace, na který pracuji a v podstatě zeleně je vidět to, co se změní. Červeně je tady znázorněný, že když kliknu na checkbox, tak se mi změní prostě nový stupní data a React zpracuje, nebo zapříčiní to, že se změní pouze tady v tom případě ty grafy, které skutečně chci překreslit, zbytek zůstane tak, jak byl. Takže je to méně náročný, je to i rychlejší. Tady mám třeba ještě druhou ukázku toho, že když otevřu ten select box, tak se ještě změní ten titulek, překreslí se mi v podstatě nadpis a znovu ty data, ty grafů. To, s čím přišel React teďka v poslední době, od verze 0.14, je to, že oddělil práci s domem od samotného toho principu toho Reactu a to hlavně do budoucna přináší dost zajímavé věci, protože my nemusíme ten React, ten princip toho Reactu používat pouze na práci s domem, ale do budoucna můžeme tak vytvářet, můžeme tak pracovat třeba tady s Canvasem, nebo v podstatě už existují příklady toho, že můžeme překreslovat i různé 3D scény snáze. Myslím si, že tady to do budoucna ještě bude hodně velká věc. Další definice, která je na webu, je, že React je pouze o tvorbě použitelných komponent. My v podstatě to, co definujeme, tak definujeme jakýsi předpis, jak by měl výsledek vypadat a ten předpis může přijímat nějaký vstupní parametry. Můžeme si to představit jako funkci, která v podstatě na začátku, která je nějak definovaná, má ty parametry A, B tady v tom případě a jakmile my tam ty parametry osadíme, tak nám vrátí nějaký výsledek. Komponenta má jednu povinnou metodu a tou je metoda render. Tady to je ukázka nějaký minimální komponenty a render metoda ta v sobě nese právě ten předpis, jak by měl výsledek vypadat. A to, jak ten předpis zapisujeme, protože to celý prostě pohybujeme se na poli JavaScriptu, tak ten předpis zapisujeme v JavaScriptu. A zapisovat běžnou stránku pouze v JavaScriptu je pro kodéra dost složitý, ale ono by to bylo složitý pro nekodéra. A toho si byli taky ve Facebooku vědomí, že to je věc, kterou potřebuje zlepšit. A přišli s jazykem JSX,
který zavádí XML syntax. A v podstatě to, co bychom měli napsat pouze v JavaScriptu, což je uvedený tady dole, tak my můžeme pohodlně zapsat známou XML syntaxí nahoře. On to sice přidá jeden krok, že ten horní zápis se musí pak překompilovat do toho spodního a pak teprve s tím se pracuje dál, ale nám to zkrátí veškerý zápis a navíc asi si uděláte sami obrázek, že ten horní zápis je mnohem použitelnější. My tak pak můžeme používat běžný HTML tagy a v podstatě ono se to chová jako funkce, takže se to pak překompiluje a dosadí a pracuje se s tím pak dál. Další zajímavou vlastností je, že my ty komponenty, když se vytvoříme, tak je můžeme do sebe zanořovat. Tady mám jednoduchou ukázku toho, že nahoře mám nějakou navigaci a dole mám přihlašovací stránku a červeně je, tady je pak znázorněný, že my tu navigaci, kterou jsme si vytvořili původně nahoře, tak můžeme využívat v dalších částech systému. A v podstatě, protože používáme ten jazyk JSX, tak použijeme krásný zápis, který známe z klasického XML a v podstatě nemusíme se štvát s nějakým zápisem JavaScriptu. To, co komponenta, nebo komponenta může přijímat vstupy zvenčí. Tady mám ukázku jednoduché komponenty, která tady v tom případě vypíše název Hello John. A my tu komponentu můžeme používat různě v systému a můžeme ji používat s různými vstupy. Tady je vidět, červeně znázorněný je, že my dosadíme název, který pak dál v té metodě render použijeme. To, co ještě je dobrý, že my můžeme dál v jednotlivých komponentách držet i vnitřní stav. Můžeme si to představit třeba na příkladu menu. Navigace, která nese stav o tom, jestli je otevřená nebo zavřená. A pak my můžeme s tím stavem dále pracovat. Tady je to, já nevím, jestli to vidíte tam vzadu, když tak pak budou slajdy ještě tak zveřejněný, ale červeným písmem je znázorněný to, jak se s tím stavem tady pracuje. A v podstatě máme tady onclick metodu, která způsobí to, že se nám ten stav přepíná a v případě, že ten stav bude true, tak my ještě vypíšeme nějakou třídu a tady je ten předpis toho výsledku. Samotné komponenty ještě můžou procházet pak různými životními cykly a my na to můžeme uvnitř té komponenty reagovat. Můžeme například využívat to, že když se změní ty vstupy zvenčí, tak můžeme například změnit nějaký vnitřní stav anebo můžeme vykonat nějaký JavaScript. A asi nejlépe, nebo je tady ukázka, na který to je zřejmý, tady mám jednoduchý formulářový prvek, formulářový políčko a chci, když ta komponenta se mi vypíše na stránku, tak chci na ní udělat fokus. Tady v té ukázce v podstatě na to je callback component did mount a my na to reagujeme tak, že prostě zavoláme fokus pokaždý, když tady ta komponenta je někde vyrenderovaná na webu. Tady jsem našel na webu zajímavou ukázku porovnání toho, jaký je rozdíl mezi jQuery přístupem a reaktivním přístupem. jQuery přístup sahá přímo do domu a reaktivní přístup v podstatě je ten uhlazený, že v podstatě my přijímáme vstupy zvenčí, nějaký akce zvenčí a pouze definujeme ty předpisy, jak by měl výsledek vypadat. Já bych tady ještě ukázal pro nějakou větší ukázku, kde si myslím, že jako koder, nebo každý koder, kde to nejvíc ocení. A představme si, že máme nějaký typický layout,
který na desktopových zařízeních vypíšeme takto pod sebe. Mám to tady znázorněný ABC. A na mobilu v podstatě, já jsem nenašel český název, jak by se to mělo jmenovat, tak já to nazývám Swiper. Funguje to v podstatě tak, že když nahoře přepínáme tu navigaci, tak se posouváme v těch blocích. A v podstatě chceme to, že my máme tu jednu stránku, která vypadá takto na desktopu, na mobilu takto. A chceme to vyřešit tak, že v podstatě, aby celá ta stránka byla responzivní a přizpůsobovala se. Jeden přístup je vyřešit tu navigaci tak, že já budu mít přerendrovanou přímo v kódu. Druhý přístup by byl takový, že v případě, že zjistím, že jsem na mobilním zařízení, tak ji můžu třeba vygenerovat JavaScriptem, ale bavme se teďka o tom, že ta navigace měla být přímo předdefinovaná v kódu. A ona měla být předdefinovaná v kódu i právě na tom desktopu. A dá se to vyřešit asi tak, že pravděpodobně bychom ji schovali potom v CSS-ku. No a reaktní přístup nám umožní, tady mám opravdu jednoduchou ukázku toho, jak my můžeme například využít těch vnitřních stavů, ty komponenty, a udržovat si například stav o tom, jestli jsme na mobilním zařízení nebo na zařízeních větších a pak s tím dál pracovat. Tady je zase nějaký callback, který nastaví stav pokaždý, když tu komponentu použijeme a zjistí se, že jsme na tom mobilním zařízení nebo na jiných. A bude v proměnný viewport uložený nějaký string mobile nebo large. Pak tady využívám cyklu ty komponenty. Pokaždý, když ta komponenta bude vykreslená, tak já si tam zadefinuji nějaký onresize callback a zároveň, když tu komponentu zrušíme, to se může stát třeba, když přijmeme nějaký jiný vstupy zvenčí a tu část kódu nebudeme chtít vykreslit, tak my ten onresize callback vlastně odstraníme z té aplikace. No a v té render metodě pak toho využijeme a můžeme tak krásně si oddělit kód na mobilní zařízení a kód, který budeme vykreslovat na desktopu. A často se právě stává, že my musíme jako kodéři vykreslit celý HTML obsah a přemýšlet nad tím, jak my to budeme strukturovat na mobilu, zároveň na desktopu, třeba i na tabletu. A představy designerů jsou občas někdy šílené a tady to je věc, kterou se dá ten přístup jakž takž vyřešit. Samozřejmě má to i svoje stinné stránky, všechno jde použít přehnaně i špatně, ale když se to použije s mírou, tak může to být dost užitečný. Můžeme například docílit toho, že my máme na desktopu layout trošku složitější, na tabletu to zobrazíme takto, nadpis může být nahoře klidně a na mobilu například použijeme ten Swiper. Abych vám ještě ukázal živou ukázku přímo z aplikace, kde se dá právě ta responsivita takto krásně řešit. Můžeš mě to k tomu zmenšovat? Ještě jedna? Zmenšit. Jo, ty potřebuješ. Tady mám vypsanou aplikaci, která má nějaké rozdělení do nějakých sloupců a v podstatě já, když zmenšuju, tak ten předpis se mi změní. V podstatě je to pořád stejná stránka, ale úplně jiný kód a jinak strukturovaná ta aplikace. A zde právě využívám toho stavu. Já teda nemám ten stav toho, že jsem na mobilním zařízení definovaný v každý komponentě zvlášť. Mám to definovaný globálně, ale pro ukázku jsem to tady udělal takto. No a to by bylo za mě všechno.